Já bych rád pozval sem pana Jana Zemana ze společnosti HP. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Já zkusím se podívat, jak řekněme k tomu přistupuje HP. Jak to vidíme, řekněme tuhle ty situace a jak se budeme snažit pomoci školám, aby vlastně dostali to, co vlastně chtějí koupit a to, co vlastně jim pomůže k tomu, aby tu distanční výuku mohli zvládnout. Mně napadá, než začneme jeden dotaz, když s mými kolegy, obchodními konzultanty, sbíráme zkušenosti z celé republiky, tak v zásadě školy jsou dneska atakovány desítkami nabídek, kterým chodí, kupte si od nás 10 deka notebooků tady, 10 deka notebooků tady. Jenom, aby to neznělo, jako HP má další jedna z mnoha nabídek takový. Ne, určitě dejte si pozor na takové ty rychlé nabídky, které chodí. Beru to tak, že je to jedna z mála příležitostí, kdy všechny školy mají šanci nakoupit. Řekněme, ty prostředky jsou dostatečné, to znamená, ty zařízení může být zajímavé, mohou být na, řekněme, dlouhodobý provoz, to znamená, plánujete to ne na rok, ale na 3 roky, na 5 let dopředu. Určitě stojí za to si chviličku nad tím zamyslet, říci, jak bude vypadat ten koncept a co vlastně byste chtěli kupovat. Takže za mě pozor na to, určitě bych zvolil primárně dlouhodobého nějakého partnera, to znamená ten, který vám bude dodávat, ten, který tady bude za týden, za měsíc, za rok, za 2 roky, za 5 let. A samozřejmě, pokud budete zvažovat výrobce, tak určitě bych se vsadil, nebo určitě bych šel do, řekněme, těch osvědčených výrobců, kteří vám garantují minimálně nějakou kvalitu a nějaké servisní zabezpečení po nějakou dobu. Asi společnost HP, víte sami, nemá cenu představovat, dlouhodobě číslo 1 na trhu i v České republice. Jsme asi nejvýznamnějším dodavatelem pro školství, to znamená, myslím, že pokud šáhnete tímto směrem, nebude chyba. Co se týká spolupráce s HV médií, víte sám, že to už je více jak 20 let, co spolupracujeme na této oblasti. Musím říct, že to je více jak 15 škol, kterým jsme společně dodali vybavení a zařízení a funguje dodnes. Za nás určitě bych rád zmínil, že vlastně na tuhle situaci jsme byli připraveni. Víte, že třeba šablony vlastně 3 běžely už vlastně nějakou dobu, takže společně jsme měli připravené konfigurace, které jsou připravené pro školy, jsou na míru, jsou objednané a vlastně budou přicházet v následujícím období. Pojďme se podívat tedy, co jste připravili. Tak já jenom ještě z našeho pohledu, jak to vypadá, to znamená, co vlastně HP si představuje za tím, co můžeme pro vás dodat. Určitě jsou to notebooky a řekněme, ta škála je od těch nejlevnějších za 7-8 tisíc až přesně do toho vyčerpání toho limitu, včetně nějakého zabezpečení, včetně nějakého softwaru. Samozřejmě bavme se o dalším příslušenství, které vám pomůže fungovat, jako jsou headsety, jako jsou dokiny, jako jsou monitory. Vše, co vám pomůže obecně, nebo co školám pomůže obecně vést distanční nebo hybridní výuku, je otázkou to, co můžeme nabídnout. Když se podíváme na nějaké konkrétnější produkty, tak my jsme se tady vybrali, nebo já jsem vybral 3 produkty, které společně nabízíme v uceleném balíčku, včetně softwarového řešení, které vlastně uvidíte později. Vlastně na obrazovce vidíte i předpokladané ceny, které si to můžete nakoupit. Budeme se věnovat potom každému tomu modelu více, když řeknu, je to směřováno k tomu, že jeden, řekněme, jaký ten typický nejprodávnější high-endový notebook, jeden low-endový cenově a jeden, který je takový univerzální jak pro studenty, tak pro školy, určený přímo pro školství. Což je pozitivní zpráva, zkrátka školy si můžou vybrat, jako, ať už nesnažíte se jim nabídnout nebo poskytnout notebook, který je zbytečně drahý, na druhou stranu ani to smetí v uvozovkách, jak se říká, to znamená ten, který bude za půl roku fungovat. Pojďme se tedy podívat na konkrétní modely. Takže já jsem si pro vás připravil živou ukázku, takže pojďte se podívat. Začínám, řekněme, tím nejjednodušším, nejlevnějším notebookem, který si myslím z pohledu ceny a výkonu je pro školy velmi zajímavý. Je to vlastně asi jeden z mála notebooků, který se do váhy 2 kg vejde včetně optické mechaniky. Když se podíváte, co potřebuje učitel, numerickou klávesnici, dostatečnou obrazovku, portové vybavení. Se podíváte, je tady asi vše, co byste chtěli, včetně plnohodnotného Ethernet portu. Tak, tenhle ten asi odložím. Je to důležité, tady zuznělo. Pojďme se podívat na ten další notebook. Musím říct, že tenhle notebook je velmi zajímavý, mě osobně se velmi líbí. Sice je to 11-palcový notebook, to znamená primárně je určený pro studenty nebo pro žáky. Samozřejmě používají ho učitelé velmi úspěšně. Ten důvod je flexibilita. Když se podíváte, tak vlastně
Může nahradit tablet, může nahradit standardní notebook, můžete na něm sledovat videa, dělat projekty, jakkoliv. Já když ještě ukážu, proč tenhle notebook je zajímavý, tak je tím, že byl vyroben přímo pro školy, tak když se podívejte, nevím, jestli to bude vidět přímo, ale je vlastně pokrytý plastovým krytem nebo gumovým pogumovaným krytem, který má samozřejmě zodolněnou výdrž. Sklo, dotykové sklo, které je Gorilla Glass, to znamená odolné proti poškrabu, odolné proti rozbití. Když se podíváte vlastně na ten slide, tak vám ukazuje veškeré výhody tohoto zařízení. Já bych tady zmínil asi to testování, které u tohoto notebooku proběhlo. Když se podíváte na ten první, tak třeba je testován na pád, to znamená neměl by mít problém s pádu. Se bojím, že tenhle je zrovna váš. Ano, ten je náš. Ale vydržel, prošel asi 20 000 testování, to znamená, není problém, když bych ho nastartoval, by běžel dál. Bohužel už vám nemůžu ukázat polití, neboť... Ne, to děkujeme, určitě věříme, že... Ale je odolný polití. Samozřejmě i proti polití. Bezvadná věc. Když půjdu dál, tak takový ten notebook, který si myslím, že by měl být tím hlavním produktem primárně pro učitele, je notebook z řady ProBook 455, to znamená, už je to opravdu komerční profesionální řada. Kovový kryt, to znamená, je zodolněný kovové panty. Jsou to notebooky, které vydrží ne rok, tak jak třeba dneska bylo běžné, jste kupovali staré notebooky nebo některé ty, řekněme, low-endové a ta cena byla jakoby základní. Tenhle notebook není problém a vydržel 3-5 let používání. Opět, numerická klávesnice, dostatečná obrazovka, portové vybavení. Co bych tady asi zmínil, i to, že šířka toho notebooku je méně než 2 cm, asi 1,8. Má plnohodnotný ethernetový port, má napájení přes USB-C, to znamená, k tomu se potom dostaneme, až budeme ukazovat nějaké dokinové řešení. Tak mám tady ještě jednu drobnou alternativu, tak jak jsem říkal, že máme připraveno 9 konfigurací, tak oni se víceméně liší pouze, řekněme, velikostí paměti disku a samozřejmě velikostí obrazovky. Takže velmi podobný notebook, otáčivý s dotykovou obrazovkou 435, akorát v menší obrazovce, to znamená 13-palcovým displejem. Tak já vás jenom do vaší prezentace vstoupím. Mám signál z režie, že máme připravené výsledky první ankety. Tak poprosím režii, jestli by nám to mohla zprostředkovat. Tak uživatelé, kteří jsou připojeni přes WebEx, vidí aktuální výsledky. To znamená, nejvíc je uvažují o notebookích pro učitele. A další velká část je, že zvažují učitelské i žákovské. A pak jsou tam kamery a mikrofony. Co na to říkáte? Tak vidíte, že jsem se moc nemýlil. Ten odhad vidíme asi potřebu. Pravdu, že učitelé dneska obecně to vybavení je podimenzované a pokud ho mají, tak je to nějaký základní notebook, ať už starý, historický, který třeba není schopen zvládnout veškeré videokonference a podobně. To znamená za mě určitě, pokud půjdete do těchto konfigurací, tak neuděláte chybu a z dlouhodobého pohledu vám to vydrží. Můžeme jenom tedy zkrátce shrnout, zaznělo tam, chtějí učitelský notebook. To byla největší skupina našich účastníků, kteří se zapojili. To znamená, který byste jim doporučil ještě jednou? Za mě bych určitě doporučil ProBook 455, ať co se týká vybavení, výkonu, tak odolnosti je to jedna z nejlepších variant, případně ty alternativy, které jsem zmínil. Takže tohle, toto doporučujete jako učitelské zařízení. Tak tam byla velká část pro učitele i pro žáky. Tak. Je ideálně jeden, nebo který byste doporučil? Ideálně, co se týká obou, řekněme, obou cest, tak je ten notebook, který nám spadl dole. To znamená, je to ProBook X360 11-palcový, to znamená, je to velmi vhodný primárně žákovský notebook, ale dostatečným výkonem i pro učitele. Pokud samozřejmě byste trvali na 15-palcové obrazovce, tak je to samozřejmě ta 250, která, řekněme, za tu cenu nabízí velmi, velmi dobrý výkon a velmi dobré použití. Tak já bych tady ještě zmínil vlastně, proč bych se já koukal na ty, minimálně na ty ProBooky té řady 400, případně 360. Ten důvod je kvůli tomu, že prošly military standardem, to znamená, jsou testovány. Viděli jste pád, viděli jste možnost polití. Když je to dobré pro vojáky, tak by to mělo mít šanci ve škole. No,
To věřím, někteří ředitelé by a učitelé každopádně by s váma možná nesouhlasili, že možná by byl nějaký edu testování ještě speciální jako nadstavba nad military standard. Já bych ještě zmínil třeba u toho jednoho notebooku, bylo to vidět na té prezentaci, je dezinfekčnost, to znamená, jsou otíratelné dezinfekčními ubrousky. Opět testováno asi 10 000 otření, to znamená, to je jedna z věcí, která dneska je ve škole aktuálních. Standardní notebook z dlouhodobého pohledu nevydrží, protože nejsou, řekněme, když se bavíme o těch klávesnicích, nejsou to zodolněné vrstvy, která ještě, řekněme, přetřena dalším jako lakovou vrstvou, tak, aby to nešlo smít ani dezinfekčním alkoholovým prostředkem. Zpravda, že to uděláte na standardním notebooku, tak po několikátém použití smijete vlastně veškeré klávesy a popisy. Tak jenom děkuji zatím. Upozorňuji jenom účastníky naší konference, že pokud máte na pana Zemana nějaké další dotazy, chcete se zeptat, samozřejmě pokusíme se odpovědět nyní, když je tady, pokud se ostýcháte nebo pošlete později, když tady pan Zeman nebude, rozhodně se k němu ta otázka dostane a on nám erudovaně odpoví. Tak jedna z věcí ještě, kromě toho military standardu, to znamená opravdu kolem té zodolnosti, je věc, na kterou byste si měli dát pozor, když budete vybírat notebooky, podívejte se, jak jsou na tom z pohledu audia. To znamená, například notebooky, které jsem vám tady prezentoval, mají v sobě už redukci šumu, je tam softwarová podpora, mají dokonce i postavené mikrofony tak, aby mohli snímat ten zvuk pouze zepředu, nebo naopak, pokud to máte jako v zasedací místnosti a vlastně má to snímat zvuk z celého okolí, tak můžete si přehodit na ty mikrofony, které jsou na druhé straně. To znamená, na tohle se určitě podívejte a dejte si pozor. Rozumím, díky, to je určitě dobrá rada, jako protože pro distanční výuku rozhodně zvuk je jednou ze základních věcí, které potřebujeme dobře snímat. Tak jak byste si vy představoval vlastně ideální pracoviště pro učitele na distanční výuku? Myslím, že třeba moje pracoviště velmi podobně už vypadá dneska. Myslím si, že školy by si to zasloužily, ať už ve třídách nebo při domácí výuce. Když se podíváte, jak to vypadá? Máte samozřejmě dobře vybavený notebook, tak, aby zvládal vlastně veškeré videokonference a veškeré zatížení, které potřebujete. Je u něho něco takového, jako je Dokina. Tady vám ukazuju příklad, jak samozřejmě to vypadá, kterou jedním kabelem připojíte do notebooku. Ten notebook se přes tenhle kabel napájí a zároveň dokáže replikovat nebo dokáže propojit všechny, ať už vizuální nebo audio zařízení, které máte připojení. Připojené headset, projektor, monitor a další připojení, skener, kameru a podobně. Pak vlastně přijdete do třídy, napojíte si vlastně jeden kabel a máte vlastně celý ten systém, který ve třídě běží napojený do náš počítač. Velmi podobně doma, přijdete domů, opět napojíte ten kablík, který vám umožní to, že vám připojí monitor, klávesnici, myš. To je dobré vědět, protože rozhodně výzva, jak přenášet extra obraz, kvalitnější zvuk a tak dále. Je to spojený s mikrofony. Zmínili účastníci, že plánují nakupovat kamery. To znamená, tady vlastně přes dokovací stanici jednoduché vyřešení přijdou do třídy, případně mobilní, takže si vezmou sebou, přenáší mezi třídama. Určitě bych doporučil klást důraz na to, abyste věděli, co budete používat. V okamžiku, kdy vyšlo tady z výzkumu, že kromě notebooků jsou to kamery, jsou to headsety, jsou to mikrofony, jsou to nějaké digitalizační zařízení. Tak pokud si pořídíte pouze notebook, tady se podíváte, nebo když budete vybírat, tak samozřejmě potřeba se podívat na dostatečnou výbavu, to znamená, kolik má USB portů. V okamžiku, že víte, že to pracoviště bude vypadat trošičku jinak, je potřeba řešit případný docking řešení, anebo se podívat na zařízení, které těch USB portů nebo USB-C portů mají dostatek. Když půjdeme k závěru, pane Zemane, jako dneska školy slyší, objednejte, dostanete. Tak já myslím, že slyší informace, a vy jste to tady ukazoval, pozor, bude nedostatek notebooků, je krizová situace na trhu. Musím říct, že ta situace dneska není úplně jednoduchá, to znamená opravdu jsme svědky toho, že co přinesl covid, ta karanténa, je samozřejmě obrovský zájem o mobilní zařízení. To znamená, když to srovnám s loňským rokem, je jich více než dvakrát tolik, co se prodává třeba na českém trhu. Na druhou stranu, co se týká školství, my už jsme tady zmiňovali, společnost HP se na
ten projekt, který teďka přišel, připravovala. Připravovali jsme se i na projekt a společně s AV Medií na projekt Šablon 3. To znamená, ty produkty byly už objednány. Dneska řádově je objednáno kolem 30 000 zařízení, které by měly přijít na sklad, a čistě jsou to zařízení, které jsou určené do škol. To znamená, školy si musí dát pozor na to, aby to zboží tady bylo, protože dneska tady máme příslib, že to zboží tady bude minimálně od vás. Za mě v okamžiku, kdy chcete být si jistí, že to zařízení dostanete, dneska máme září, začátek září, bavíme se, že vlastně finanční prostředky se musí utratit do konce roku, tak máme 3 měsíce. Je to dostatečný čas, aby vy jste zvážili, co přesně, nebo aby školy zvážili, co přesně budou potřebovat, aby si vybrali ty nejvhodnější modely, aby si vybrali to nejvhodnější příslušenství. Tady ideální stav je samozřejmě co nejdříve se obrátit na partnera typu AV Medie, říct, ano, tohle je naše představa, vybrali jsme si tento typ notebooku, jste nám ho schopni dodat, z naší strany dostanete potom garanci, že ano, v tento termín budou dodány to v takovém a v takovém množství. Naši účastníci se ptají, nebo komentují spíš rozhodně, že očekává pomoc. Dostane se skutečně od HP pomoc? Teď nevím, v jakém smyslu míníte třeba při pomoc, výběru, ale jako, když pokud při výběru, tak samozřejmě můžu poskytnout kontakt na naše call centrum, kde vás provedou celou tu nabídku, tak aby jsme vám byli schopni odpovědět. Případně se můžete obrátit samozřejmě na partnera, který všechny ty informace mají. Tak rozhodně, pokud chcete poradit, tak nemusíte se bát komunikovat s mými kolegy, obchodními konzultanty, kteří jsou napříč celou republiku, a rozhodně vám pomohou nejen s nabídkou konkrétních produktů, ale i se šablonami, koordinaci a tak dále. To znamená, rozhodně jsme vám, ať už HP nebo AV Media, k dispozici. Tak když tam vidím dotaz, jestli jsou HDMI a VGA, samozřejmě takovéhle zařízení jsou, jinak to nejjednodušší řešení je tamhle, když jste se podívali, jak jsem vám prezentoval tu dokinu, tak samozřejmě ten port tam najdete. Dobře, pak to jsou spíš komentáře, rozhodně ceník nabízeného zboží minimálně u konzultantů AV Media je vám k dispozici, rozhodně vám ho pošleme, v záznamu máte minimálně uvedené ceny těch třech notebooků, to znamená informaci k vám ještě dostaneme. Pane Zimane, jestli nechcete něco říct na závěr, já vám poděkuji. Za mě děkuji za pozornost. Přeju hodně úspěšný školní rok. Vím, že bude jeden z těch nejtěžších, ale věřím, že ho společně zvládneme.